Dobrý večer, vážení přátelé, krásný, zatím ještě letní večer. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan inženýr Karel Simon, se kterým jsem si už povídal v loni o problému s kůrovcem. A dneska bychom si měli povídat o tom, jak se ta kauza, strašlivá kauza, vyvíjí. Pane inženýre, dobrý večer, dobrý vítám večer. Vás u nás na Svobodném rádiu. Tak jestli jste slyšel úvod, já věřím, že ano. Ano. Tak materiálu, který jste mi poslal dopředu, tak se hovoří, že jenom škody na celospolečenských funkcích lesa Národního parku Šumava jsou ve výši cirka 230 miliard korun. Ale to hovoříte tady v tom materiálu o Národním parku Šumava. Máte zmapováno, kolik by to mohlo být po celé republice, tam, kde teda je ten borový les, nebo smrkový les zasažen tím kůrovcem? Podle mého názoru vycházím ze svého znaleckého posudku, který jsem dělal ve věci škod v Národním parku Šumava na životním prostředí v roce 2008. A můj názor je, že v rámci celé republiky se jedná o škody na funkcích lesa jako nenahraditelné složce životního prostředí ve výši bilionu korun. Cože? Ve výši bilionu korun. Když vezmete jenom Národní park Šumava, je čtvrt bilionu, to znamená, ano. 230 miliard bylo v roce 2017 podle podkladů, které byly veřejně publikovány, tak se domnívám, že v rámci celé republiky tyto škody lze odhadnout v bilionech korun. A to jsou jenom škody na té dřevní hmotě, jestli se nemýlím. Ne, to jsou škody na celospolečenských funkcích lesa a v podstatě jsou odhadnuty na základě zveřejněné metodiky Ministerstva životního prostředí pro výpočet škod na funkcích lesa jako složce životního prostředí. Ano, tady dokonce uvádíte, že se to v přírodní prostředí zobrazuje 9 podkategorií. Ano. A já bych poprosil, abych to tady netlumočil jako laik, abyste nám to vysvětlil, proč to životní prostředí má tyto podkategorie a co to všechno, ta ztráta toho lesa, co to všechno pro nás znamená, pro republiku, pro lidi? Tyto podkategorie přírodního prostředí fakticky byly publikovány, ty nejsou podle mě, ale zjistil jsem v materiálech, které byly publikovány, jak je to hodnoceno. S jednou z tou podkategorií přírodního prostředí jsou lesy samostatně. Jinak je tam podzemní a povrchová voda, klima a tak dále. Je jich 9. Hmm. A všechno je to vzájemně provázané. A lesy, pokud sledujeme teď problematiku Amazonie, Brazílie a tak dále, kde dochází k velkým požárům, tak celá společnost celosvětová se shodne a shoduje na tom, že základ pro zastavení klimatických změn nebo zmírnění je zachování lesů. Ale můj názor je, že o lesy se nestaráme tak, jak nám ukládá zákon. To je proto pravda. Dochází, nebo jsou tyto škody tak vysoké. On nehoří jenom Amazonii, ten les, ona hoří i ohromné území na Sibiři, ale nejenom to, ono to hoří i v Africe. Pane inženýre, mně to zdá se jako podivné, že by, já jsem to viděl na satelitu, na internetu, ty požáry jak na Sibiři, tak v Amazonii, a mně to připadá, že to nemohlo vzniknout přírodními jevy, přírodními úkazy, třeba bleskem nebo něko. Mně to připadá, že to hoří z různých stran, jako kdyby to někdo schválně zapálil. A říkám, jsem laik, ale není to možné, že by to měla být, že by to mohla být v rámci toho klimatologického šílenství takováto sabotáž. Opravdu nevím, takový informace nemám, ale osobně se domnívám jako vy, že to není náhoda jenom. Ano. Že asi nějaký záměr v tom existuje a je. A to odlesnění Amazony, ale dalších oblastí a tak dále, historicky je prokázáno, že vlastně ty lesy se začnou využívat jako zemědělská půda, nebo já nevím, plantáže a to jde pro jiný účel, jiný zisk, ale neplní ty funkce lesů, funkce životního prostředí.
Ale co skutečně je, to si netroufnou říct, jak to skutečně je, jenom se domnívám, že to není náhoda. Já taky právě proto, že to začalo hořet v podstatě najednou. Předtím, chvilku předtím hořelo lesy v Austrálii. Psali o tom, že jsou to jedny z největších požárů v Africe. Je to podivné. Nicméně vrátíme se k nám do České republiky. Vy tady hovoříte o tom, že sice hovoříte o Šumavě, protože to je vašemu srdci nejbližší, ale dá se to, doufám aspoň, aplikovat na všechny ty lesy. Vy tady hovoříte o tom, že tam bylo pochybení. Že tam bylo pochybení při správě národního bohatství. Tady uvádíte, že v roce 1991 byly lesy předány vedení Národnímu parku Šumava jako skutečné národní bohatství, tvořící nenahraditelnou složku životního prostředí, kde se nacházely 400 let staré lesní porosty. Takže v podstatě, že tam byly, že pamatovali ty lesy Adalberta Štiptera, Karla Klostermana a další. Takže tyto lesy, podle toho, co tady uvádíte, byly celými generacemi lesníků chráněny, zachovávány. A teď najednou, čí je to vina? Můj názor je, že je to vina těch lidí, kteří o tom rozhodovali. To znamená, kdo rozhodl, že budou vyhlášeny bezzásahové území, tak z historie a z dokumentů mohl vědět, že třeba byla vyhlášena přírodní rezervace Trojmezná hora. Ale v roce 50 to území bylo taky bezzásahové, ale s jedním dovětkem, že se musí zasahovat proti hmyzím škůdcům, tenhle se musí chránit, protože ta Šumava v podstatě byl les hospodářský nebo využívaný generacema vlastníků lesa pro vlastní potřeby a pro zisk, pro potřeby hospodářství, jak národního, to znamená stavební dříví, rezonanční dříví pro výrobu hudebních nástrojů a tak dále. To znamená, ty lesníci měli maximální snahu tenhle zachovat a předat ho následující generaci. A to taky do roku 90 tak činili. Bohužel, jenom do roku 90. Zeptám se vás teď, v poslední době je tady klimatologické šílenství, tady jezdí po světě autistická 16-letá Švédka Greta, a dostalo se do popředí hlavně klimatologické změny a sucho. A pokud já vím, tak lesy jsou přirozenou zásobárnou a zachycování vody. To znamená, že ty lesy, které zničil kůrovec, tak tam ta vodu nebude mít co zadržovat. Je to tak? Přesně tak. To znamená, i ta lesní půda, která nebude včas zalesněná, ale i když bude včas zalesněná, no tak samozřejmě jsou tam velké teplotní rozdíly mezi lesním porostem, který tu půdu kryje, no a mezi tou holinou nebo nově zalesněnou plochou. To znamená velký odpar, to znamená odtoky vody a tak dále. Ten les neplní funkce lesa, jak by měl. To znamená, v rámci celé České republiky jsou vyhlášeny oblasti přirozené akumulace vod, jednou z nich je Šumava, Beskydy, Jeseníky a tak dále, kde bylo nařízeno nebo je ze zákona o vodách povinnost toto území spravovat tak, aby nedošlo ke snížení retenční schopnosti tohoto území ve vztahu k, vztahu k vodě. Ano, tady se v podstatě na to mysleli naši předchůdci, když se to tak správně dělalo, a to se tady nedělá. Já se zeptám jinak, máte nějaké informace o tom, že se budou zalesňovat ty odlesněné vytěžené holiny tak, aby nedocházelo k tomu vysušování, dalšímu vysušování půdy, protože teďka asi by měli poslouchat všichni houbaři, protože na odlesněném porostu, vyschne podhoubí a houby tam neporostou, aby neporostou tam pěkně dlouho, že jo? Je to přesně tak, to znamená už výzkum, který byl třeba v Národním parku Šumava v roce 96, v roce 2000 prokázal, že se mění retenční
možnosti toho území, kde došlo k odlesnění, kde došlo k vytěžení kůrovcových dříví nebo bezzásahovou území, kde ty lesní porosty odumřely, že dochází mineralizaci humusu, to znamená, že ta vrchní vrstva půdy nezadržuje vodu, jako je to v běžném lesním porostě. Mm-hmm. Že to znamená, že tam dochází porušování povinností ve vztahu k vodnímu zákonu. To bylo prokázané, ale tohle všechno, na to se zapomnělo a mluví se v současné době pouze o přírodních procesech. Ty jsou i na Sahaře. A mluvíme o tom, jako kdyby na Šumavě ze zákona jsou to lesy zvláštního určení, ale i v jiných národních parcích nebo přírodních rezervacích nebo zvláště chráněný území, kde je veřejný zájem ze zákona o lesích paragrafu 8 na zachování a zlepšení životního prostředí. Chováme se v rozporu se zákonem. Jinak to nelze říct, že máme zájem o ochranu lesů, o ochranu životního prostředí. Jenom ty odumřelé lesy, jestli můžu, znamená to, že z těch odumřelých lesí se uvolňuje oxid uhličitý. Napomáhá z negativní změně k oteplování klimatu. Ty porosty, které tam kdysi akumulovaly, než odumřely nebo byly vytěženy, tak dále, velké množství uhlíku, to znamená v dřevní hmotě, v biomase dřevní a tak dále, to znamená, tento způsob vlastně přispívá k oteplování klimatu. Ano, zeptám se ještě, když se dostaneme k dalšímu. Já jsem se někde dočetl, že zdravý vzrostlý les má teplotní, v horkém létě, teplotní rozdíl až 20 stupňů, co se týče korun stromů a co se týče toho té vrchní půdní vrstvy. To znamená, že tam v té zastíněné vrchní vrstvě půdy se snáz udržuje voda. A já jako člověk, který má les rád a chodil jsem tam, tak jsem věděl, že i v parném létě pod těmi vrcholky těch stromů, když jsem šáhnul, stlačil mechovou mech, tak z něj vytekla voda. A to teď všechno není. Takže je to pravda, že tam ten rozdíl, když je tam zdravý les, dělá tak velký skok? Určitě je to pravda. Myslím, že právě pan docent Pokorný tyto věci, teplotní rozdíly a vliv, publikoval. To znamená, ten to prokázal na měření. Hmm. A bylo to prokázáno v dřívější době. Já, když začal chodit co by lesák do školy, no, tak se prokazovalo, že rozdíl teplotní v lese a mimo les je minimálně 3 stupně, ale v každém období. Každém. Zimě je tam tepleji, v létě je tam chladněji. To bylo prokázáno ze zkušeností lesníků po generace. To není nic nového, ale vědecky, anebo výzkumem to prokazoval například docent Pokorný. Význam vody prokazoval prokazuje profesor Čermák. K té vodě, ona se to málo lidi uvědomují, ale díky tomu, že tam je ohromně poškozený ten lesní porost na Šumavě, tak v podstatě má sníženou retenční schopnost tím pádem. Ta voda zkrátka proteče a tady uvádíte, že právě tento, řekl bych, macešský vztah k tomu lesu způsobil například povodně v Praze v roce 1890 a na Vltavě, kdy došlo k poboření pilířů Karlova mostu, ale nemusíme chodit dál, podívejme se na rok 2002. Tam taky přeci Vltava stýká tu ze Šumavy a tam ty, takže tam ten les už byl poškozen, tak to ani ty vodohospodáři neapelovali na ty příslušné orgány státní, aby s tím něco dělali? Přesně nevím, jestli apelovali nebo neapelovali, ale třeba výzkum pana inženýra Šonky prokazuje, v roce 1868 až 78 byly šumavské lesy poškozeny vichřicemi a následně kůrovcem asi na ploše 11 000 hektarů. Mm-hmm. Výzkumem prokázal, že v období 40 let po tomto to mělo vliv na průtok Vltavy. Ano. Jednoznačně. Ano, ano. Ale když se vrátíme k té velké povodni v roce 2002, tak částečně něco zachytila třeba Vltavská kaskáda a tak dále. Ale nemluvíme o tom,
jak povodí Otavy, jaký škody byly třeba ve městě Písek a v jiném okolí. A tam to bylo i z důvodu právě škod odlesnění nebo škod na lesích v Národním parku Šumava. To bylo taky publikováno, ale tyto věci nikoho nezajímají a kompetentní orgány se tím nezabývají. Jako kdyby to šlo mezi, mimo nich. Ale když se vrátíme k té Šumavě, tak ve vztahu k roku 2017 ty škody lze odhadnout na těch 230 miliard. Ale za stejnou dobu stát dotoval činnost pracovníků Národního parku Šumava a dalších možná návazných organizací, které jsou 4 miliardama korun ze státního zveřejného rozpočtu. Jako vlastně stát si platil škody. To je nepochopitelný. Ano. Škody, ale teďka máme všichni jistě v paměti z televizní záběry, když se objevil před lety kůrovec na Šumavě, jak lesáci říkali, že se to musí vykácet, aby se nerozšířil, a jak se tam ti ekologičtí teroristé přivazovali ke stromům a jak ta strana zelených tvrdila, že si s tím příroda poradí sama. My to teďka vidíme. Já jsem viděl, pane inženýre, letecký snímek České republiky rozfázovaný na určité lesní oblasti a mě z toho jímala hrůza, protože namísto toho, tam, kde byly smrkové lesy a bylo to tam před kůrovcem zelené, teď je to hnědé, ty stromy umřely. To je ohromná rozloha těch mrtvých lesů. Proč se k tomu vůbec došlo? Rozloha lesů Šumavského národního parku je okolo 55 tisíc hektarů. Ale z toho, podle pana Martana, došlo k odumření lesů, holin v lesích nebo holin po kůrovcových těžbách, 27 tisíc, skoro 27 tisíc hektarů, to je polovina lesů Národního parku Šumava byla vlastně zničena. Buď byla vytěžena, nebo odumřela a tak dále. To jsou hrozný čísla a veřejnost o tomhle není informována. A já jsem názoru, že s tímhle je třeba i spojená nová zonace v Národním parku Šumava, která na 53% toho území by bylo být území bez zásahu. Ale jedná se o území, který by bylo třeba obnovit, zalesnit. Bohužel ty peníze místo, aby se dávaly do obnovy lesa, tak nejsou, nebudou se dávat. Nechá se to přirozenému vývoji. Já jsem třeba s hrůzou, nebo s hrůzou, spíše sarkazmem zjistil nedávno, že se vydalo vyhlášení v Národním parku Šumava, že se tam na těch elektrokolech smí jezdit maximálně snad do 20 km rychlosti, jinak, že budou pokutováni ti lidi na těch cyklostezkách, které tam byly ohromnýma nákladama za přispění Evropské unie vybudovány, tak na to se starají, ale na to, aby tam dostatečně brzo, to znamená před tou kůrovcovou tragédií, aby tam instalovali dostatečné množství lapačů a lapáků, aby tomu zabránili, no tak to se nedělo. Proč? Pane redaktore, než převzal Národní park Šumava, takže v rámci roku asi 1989 nebo 90 činila celková kůrovcová těžba 6,5 tisíce kubíků. To je 1/10 kubíku na 1 hektar. Následně po vyhlášení bezzásahových území už to bylo více než 50 tisíc kubíků. To znamená, 10násobně se to zvýšilo. A v období 2007 až myslím 2010 to bylo, vytěžilo se asi 1 000 000 kubíků dřevní hmoty. Zeptám se, takže to je jasně vidět, že na zásah toho národního vedení Národního parku, nebyl to tenkrát šéfem, nebyl to pan Stráský náhodou? Pan Stráský byl taky jedním ze ředitelů, ale tohle je koncepce, která je schválená ministerstvem životního prostředí. No a ten největší, ta ekologická katastrofa vlastně nastala až po roce 2007. V roce 2001 pan profesor Viskot zpracoval posudek odborný odhad škod na funkcích lesa jako složce životního prostředí a vyčíslili na 5 miliard. V roce 2008 jsem dostal zadání jako soudní znalec od policie ČR zpracovat znalecký posudek
na škody v Národním parku, na škody v lesích, a zpracoval jsem tento posudek a škody jsem vyčíslil na více než 32 miliard KČ. Hmm. To znamená, za to období 8 let vlastně tam došlo k navýšení škod 30 miliard. To je strašný. Proč? Ale zajímavý s tímto je i skutečnost, a to mám z informací od lesníků, který kdysi, když jsem tam byl, hovořili, že dřevo Národního parku v roce 2007, 2008, 2010 i více se prodávalo za ceny významně nižší, než ceny dřeva měly sousední organizace, jako byly Vojenské lesy České republiky. Je to náhoda? Nevím. Tuto skutečnost jsem napsal panu ministrovi životního prostředí, jestli teda provedou kontrolu prodeje dřevní hmoty kůrovcové. A bylo mi odpovězeno, že neprováděli a provádět nebudou. Co k tomu dodat, nevím. Já jsem to tady taky viděl, ale zeptám se vás na něco jiného. Tam v podstatě prosadili ty ekoteroristé tu bezzásahovou zónu a tím v podstatě přispíšili nebo uspíšili tu zkázu toho lesa. Ale pozná laik, kdy se těží kůrovcové dřevo, tedy smrk, a kdy se těží zdravé dřevo? Jde to poznat? Já, že jsem totiž viděl vytěžené dřevo v oblasti v lese na Křivoklátsku, kde taky je kůrovec. A já jsem na tom dřevu neviděl, na tom smrkovém, na těch kládách, neviděl, že by to bylo nějakým způsobem ta kůra odloupaná, jo? Takže dá se to vůbec poznat, jestli to je dřevo těžené zdravé na kšeft, anebo jestli to je kůrovcové dřevo. Podle čeho to poznáme my, lidé, co chodíme rádi do lesa? No, to si netroufnu říct, jestli laik to pozná nebo ne, ale lesníci jako odborníci, kteří mají povinnost ochrany lesa provádět opatření proti hmyzím škůdcům, třeba to zjišťují, pokud nejsou znaky na koruně, kde usychá jehličí a tak dále, že jsou na patě stromu vlastně pilinky, který vlastně informují toho odborníka o tom, že ten strom je napaden hmyzím škůdcem, kůrovcem. Myslím, že laik si tohle nevšimne. Ale je pravda, že se těží i úmyslné těžby, že se těží zdravé dřevo v rámci kůrovcových dřívin. A otázka je, za co ty firmy, které to těží, to kůrovcové dříví nebo i to ostatní dříví nakupují a za co ho realizují u koncového odběratele. To je velice zajímavé, by bylo posoudit, kde vlastně ten zisk a ta marže dochází. Ono se jedna z věcí je taky to, že Lesy České republiky prodávají dříví na stojato. Co jsem mluvil s kolegama lesákama, který znají historii třeba Jindřichohradecka, tak vlastník, který začal prodávat dřevo na stojato, po roce nebo po roce a půl i hned skončil, protože je to nejhorší způsob obhospodařování lesního majetku. Samozřejmě, to se drancuje ten les, jenomže... Ano. Tak zeptám se vás, paní Zine, na jednu věc. Já jsem se domníval, aspoň v minulosti to bylo, že pokud se vytěží, udělá se nějaká paseka, vytěží se tam to dřevo, protože ten les se musí obnovovat, těžilo se dřevo vždycky, proto se v podstatě taky ten les pěstoval, tak že se musí do 2 let osázet mladými stromky, znova tedy zalesnit. Já jsem nedávno projížděl po 4 letech jednou takovou pasekou a za 4 nebo 5 let dokonce to už je, tak tam žádné mladé stromky vysázeny nebyly. Tu a tam se objevil nálet. Ale bylo to samozřejmě smrkový les a ten nálet, protože to byl částečně smíšený les v Polaví, tak ten nálet byl především, to byly javory, byly tam, pokud jsem to dokázal, dub a buk. Ale aby tam byl vidět zásah hospodáře, lesníka, kdyby se vysazovali jakoby plánovitě, tak to jsem neviděl. Platí ten zákon, nebo už šel taky do kytek?
platí, akorát v této době došlo k novelizaci lesního zákona nebo v nějakým výjimkách, kde je možno prodloužit dobu zalesnění. Ze zákona je to povinnost do 2 let. Ve vztahu ke kůrovcové kalamitě ministerstvo zemědělství umožnilo prodloužit dobu zalesnění. Například, když se vrátíme k tomu Národnímu parku Šumava, ano, tak v roce 2008 vydalo ministerstvo životního prostředí rozhodnutím, který prodloužilo 2letou dobu pro obnovu lesa v Národním parku Šumava na 30 let. Na jak dlouho? Ještě jednou, na jak dlouho? Na 30 let. To snad není pravda. Ze 2 let na 30 let. Existuje rozhodnutí, který to prokazuje. Ale, pane inženýre, já se vás teďka zeptám úplně sprostě, abych tak řekl. Není to úmysl takhle ničit naše lesy? Teď tohleto přece nemůže myslet zdravý člověk, který mu jde o to, aby ta naše země byla tak krásná, zelená, jako byla. 30 let, to tam budou jenom křoviny a já nevím, co ještě. Já se domnívám ve vztahu k Národnímu parku, a teď říkám, vemu to ve 2 částech, že podle mého názoru to úmysl byl, protože odborník, lesník, od toho hajného až po to odpovědného pracovníka, který tu organizaci řídí, musel vědět, že porušuje zákon o lesích, porušuje tenkrát paragraf 2 nařízení vlády, kterým byl vyhlášen Národní park Šumava. A podle mého názoru to bylo úmyslné rozhodnutí. Ano. To znamená ty škody, kdy to o tom rozhodovali laici nebo s úmyslem. A zase se vrátím k těm cenám dřeva, za co to dřevo bylo prodáváno. Teďka na to koukám, ano. Plno věcí je to spojené s financema a tím tokem peněz, který vlastně ta společnost nevidí a ty ostatní lidé, který vlastně o tom rozhodují, někteří také ne. Takže ta povinnost zalesnit jednoznačně je, teď je možnost ve vztahu kůrovcové kalamitě to prodloužit. Ale otázka je, že u lesů České republiky nebo u všech lesů ČR, vlastně ty vlastníci, kteří plnili povinnosti ochrany lesa, vlastně jsou škodní na tom, že ceny dřeva šly výrazně dolů a jsou na tom stejně jako ty vlastníci lesů, který neplnili žádné povinnosti. Ano. A je otázka vyrovnanosti lesního hospodářství, jestli budoucnost, a já se domnívám, že taková přijde, budeme jenom lesní hospodářství dotovat. Ale dotovat z důvodu, že někdo neplnil zákonné povinnosti. Ano, to je přesně tak, že platí to i v jiných oborech, i v lesnictví, anebo v péči o les, že ten, kdo se o to řádně staral způsobem řádného hospodáře, tak je nakonec na tom byt, protože ty, kteří na to kašlali, tak teďka to prodávají pod cenou a on, kdyby ten správně vytěžený les chtěl prodávat, no tak se musí dostat na tu jejich cenu, jinak je to neprodejné. Je to tak? Je to tak. Někdy, když máte vlastník lesa, který si zadá zpracování kůrovcového dříví, vlastně a za tu prodané dřevo nedostane tolik finančních prostředků, jako je nucen zaplatit té firmě, která mu to zpracovala. Takhle daleko, až jsme se dostali. Zeptám se ještě na jednu věc, která mě zajímala. Kůrovci se prej tomu brouku daří na spadlých stromech, za prvé na odumírajících stromech, a za druhé, další otázka, je to pravda, že prý do 12 let věku toho stromku, toho smrku, kůrovec na něj neútočí? V podstatě ano, ale z mých zkušeností, co by jako dřívější pracovní České inspekce životního prostředí, jsme dělali dozor v lesích Šumavy v 90. letech a do toho roku 2000 fakticky 7, tak jsme zjišťovali při tom přemnožení kůrovce, že napadá i ten podrost, to zná i ty malé smrkové stromky. To zná v těch kořenových námězích, v kořenovém krčku, byly vidět závrty kůrovce, protože nemá co už. Já to vidím na sobě, já vám teďka řeknu osobní zkušenost, co se mi stalo v loni. Mě vždycky přivezou na podzim dříví, protože topím dřevem v krbu a vytápím s tím celý barák. Takže já každý rok zpracuju, přivezou mi to v 2metrových kládách, tak zpracuju zhruba 30 kubíků dřeva. A v loni mi přivezli dub
A najednou se, když bylo to rojení, to jsem se dozvěděl úplně náhodou těch kůrovců, tak najednou jsem měl úplný nálety k toho kůrovce, který mi tam přistával, jak hledal nové to působiště, a přesto se schovával do té kůry toho dubu. Jak je to možné? Já jsem ho tam, no měli jsem jich tam tolik, že to se dalo i na mě, když jsem tam třeba to dřevo řezal. Pane doktore, takovýhle zkušenosti nemám, že by ani informace, že by kůrovec napadl dub a tak dále. Ne, ale prokázalo, že už kůrovec... Oni ho nežrali. Požerou smrkový, napad borovici, douglasku a tak dále. To znamená, v rámci toho přemnožení vlastně ten kůrovec se snaží najít nějakou potravu. Nic jiného to není. No právě já jsem říkal, že co by dělali na dubu, ale oni jak vylítli z toho lesa, a tam máme smrkový les a máme ho 20 metrů od baráku, tak to byly hejna, co vylítávali. Letos ne, v loni to bylo. A oni přistávali všude možně, oni přistávali i na těch u sousedů na ovocných stromech, protože někde něco zoufale dali, ale tady na tom dřevěc, co jsem ho zpracovával, tak tady jich bylo moc. A já říkám, co tady děláte vy, Janci, teď to není smrk. A přesto jsem je tady našel a zabíjel jsem jich tady spousty. A vznám to. Některé věci jsou nově objevené, nebo nový poznání přichází, to je fakt. Ale otázka je, že všechno to souvisí s tím, že stát, a zejména vrchní státní dozor, státní správa lesů neplnila povinnosti zejména po roce 2014. Co se děje teď, to už je vlastně s křížkem po funuse. Když vezmeme Moravu, jak vypadá, jak je zdevastovaná, jak odumřelý lesy jsou tam zachycený na snímcích, které byly publikovány a tak dále. To znamená, stát zanedbal povinnosti minimálně od roku 2014. Neplnil povinnosti v ochraně lesa. Nepřijal mimořádná opatření. Chtěl by jenom odkázat třeba na sousední Německo, které publikovalo za rok 2018, že bylo vytěženo asi 13 milionů kubíků kůrovcového dřeva, ale bylo prodáno za ceny, které měly dříve nasmlouvané. To znamená, ty povinnosti v ochraně lesa jsou tam asi na daleko vyšší úrovni a jak vlastníci lesa, tak i ty občané, ten stát si váží lesů a ví, co pro společnost lesy znamenají. Asi tam tak nedrancují ty lesy jako my. To nevím, já ty zkušenosti místní tak nemám, ale jenom vezmete otázku toho, okolo roku 1990 v rámci České republiky byly roční těžby asi 12 milionů kubíků. Možná předcházejích letech byly ještě nižší významně. Mm-hmm. Následně asi za 2-3 roky ta výše těžeb vstoupla více než 14 milionů kubíků. Když vezmete rok 17, 18, teď současný rok, tak se to bude rok 18 okolo 20 milionů kubíků. Je to jasné. Vážíme si les, nebo nevím. A přitom já si pamatuju, když jsem četl životopis hraběte Šporka, tak on těm svým lesníkům tvrdil jednu věc. Jestli chcete, aby místní zemědělci měli úrodu a pršelo, musí být les zdravý. Věděl to hrabě Špork a nevěděli to ty naši současní vědci nebo ty, co se o tom rozhodují na tom ministerstvu životního prostředí? Nechci říct, jestli neví, nebo je to úmysl, ale skutečně ty povinnosti v ochraně lesa jsou dlouhodobě známý. Zákon o lesích z roku 96 jednoznačně povinnosti vlastníkům lesa, uživatelům lesa ukládá. Bohužel nejsou plněny. Nejsou, ale nikdo to nevymáhá. Přesně. Já tady se vrátím ještě k vašemu materiálu, kde uvádíte, že po orkánu Kirill z počátku roku 2007 došlo v důsledku neplnění zákonných povinností k ochraně lesa, tak došlo k enormnímu nárůstu kůrovcové kalamity. K nárůstu výrazně přispělo i opatření Ministerstva životního prostředí z června 2007, kterým došlo k prodloužení zákonem stanovené povinnosti zpracovat veškeré vhodné dříví pro rozvoj kůrovců. Vhodné pro rozvoj kůrovců. Takže oni dokonce přijali zákon, kde podporovali namnožení kůrovce.
jestli no, to bylo dobře. Promiňte, taková mírná oprava, nepřijali zákon, ale přijali opatření. Opatření, ano. Kterým nechtěli nebo nevyžadovali zákonnou povinnost pracovat veškeré kůrovcové dříví v zákonných lhůtách, to znamená, aby bylo před vývojem, před rojením kůrovců. Ano, ano, ano. Bohužel, jako kdysi pracovní České inspekce životního prostředí, s kolegama jsme na to pozorňovali, ale co se stalo následně? Následně v roce 2008 většina vedoucích pracovníků ochrany lesa na České inspekci životního prostředí byla odvolána nebo dostala výpověď. Ano, to známe, v České kotlině to je běžná věc. Tady jenom, oni dokonce i lhali, protože tady oficiálně bylo uvedeno, že potom v Kyrilu se jednalo o 140 tisíc kubíků dřevní hmoty, ale fakticky se jednalo o 270 tisíc kubíků, včetně bezásových území, a to jsou materiály z roku 2007 potom v Kyrilovi. Tak to jsou... Jak je to, víte, to člověk asi diví, jak vůbec ještě 30 let tohoto, a nejenom co se týče lesního hospodářství, ale celkově, jak ještě ten stát, že neskrachoval. Ale tohle to je horší, tady se jedná o naše zdraví. Já se vás zeptám jinak, pane inženýre. Teď jsem četl nedávno, takovou, zase se udělala taková hysterie, že se musí zasadit miliony stromů, aby produkovali kyslík a tak dále. Ale budou se nasazovat, pokud jsem já se dočetl, listnáče. Já se zeptám, ty naši předkové moc dobře věděli, proč sází ty smrky a ty listnáče nechávají růst jakoby přirozenou cestou. Není to kyvadlové, syndrom kyvadla, ode zdi ke zdi. Nejdřív jsme tady měli samé. Myslím, že se to dá říct trochu jinak. To znamená, v roce 96 byl přijat zákon o lesích, to znamená, kdy byla povinnost, a je povinnost, ten zákon je platný, obnovovat lesy minimálně z 20 až 30% zpevňujícíma dřevinama, což jsou převážně listnáče. To znamená, aby došlo přeměny monokultur na smíšený lesy. Ano. Já se domnívám osobně, že ten zákon byl perfektní, nebo na tu dobu nic lepšího jsme neměli. To znamená, něco, nějaká dřevina musí být nosná a tvořit zpeněžení, a to v tomto konkrétním případě je ten smrk, ano, který zajišťuje zásadní zpeněžení lesního hospodářství, a ty ostatní dřeviny, které tam byly, ty listnáče a tak dále, zejména vytvářely stabilitu lesních porostů a tak dále, ale třeba v těch větších výškových polohách na Národním parku nebo na Šumavě nebo i v jiných horách, tam bohužel nebo bohužel nelze obnovovat lesy listáčema, a to zpeněžení historie, teda to, ta stabilita těch lesů byla zajišťována smrkem, jehličňanama, protože to tenkrát tak fungovalo. Ty listnáče jsou do určitý jenom nadmořské výšky a ta snaha byla zajistit jak stabilitu, tak zejména mimo produkční funkce lesa. Ano. Ale na druhé straně ten les musel zajišťovat zpeněžení, aby nebyl ve ztrátě. No samozřejmě, proto taky ti naši předci začali kvůli tomu, aby měli peníze z toho lesa, začali tam pěstovat smrky, ale taky se tam nechávali ty listnáče, že já jsem třeba tady na tom Křivoklácku viděl buk, o kterém ti místní tvrdí, že je 300 let starý. No, takže jsem zvědav, jak dlouho tam vydrží, než ho někdo pokácí kvůli zpeněžení. No, ty listnáče, to zpeněžení je daleko složitější než u těch jehličnanů a zejména u smrku. Dřevina, kteří tvoří zisk nebo tvořila vždycky zisk lesů nebo vlastníků lesa a tak dále, byl ten smrk. Ano, to já vím. Zejména. Taky on taky roste, za jak dlouho tak smrk doroste do té těžební, do toho těžebního věku? Omítí je přibližně o to 100 až 120 let. Na té Šumavě byly 400 leté lesní porosty, to znamená, vrátíme se do těch přírodních rezervací, které byly na Šumavě historicky od 30. let a tak dále. Tam byly 400 letý lesní porosty, vydržely, byly zdraví, ale jak už jsme o tom hovořili, to znamená,
plnila se a dodržovala se povinnost v ochraně lesa proti mizím škůdcům? Já jsem před zhruba 15-16 lety vydával v lesích takové ty nádoby s nějakou látkou a na tom ty byly vždycky přeplněné těmi kůrovci, jak tam lezli ty kůrovci. A pak jsem se od lesáku dověděl, že to jsou lapače, a pak se ale dělali to, že se porazil nakažený nebo napadený strom, přikryl se větvema a teda smrk a ty kůrovci do toho zalítali, protože to měli nejradši. No a ten se potom nějakým způsobem spálil, rozřezal a spálil i s těmi zárodky a tak dále. Tomu se říkalo lapáky. Je to tak, nebo se pletu? Říkám, já nejsem lesák. Říkáte to dobře, to znamená, buď ty lapáky se postříkaly nějakou chemickým látkou, která vlastně likvidovala ty kůrovce, anebo dříve se odkorňovala a ta kůra třeba, kde byl ten kůrovec, se spálila, ale to dřevo vlastně bylo stejné, mělo stejný technický parametry, takže bylo pro zpeněžení velice důležitý jako ostatní a tím se chránila ostatním ty lesní porosty před rozšířením toho škůdce kůrovce. Pane inženýre, zeptám se ještě na jednu věc, která mě ale opravdu hodně zajímá. Je pro průmyslové zpracování rozdíl mezi zdravým smrkem a smrkem napadeným kůrovcem? Je to otázka, která je trochu složitější, to znamená, pokud se ten napadený smrk, dřevina smrk, zpracuje včas a včas se dá ke zpracování dřevospracujícímu průmyslu, tak fakticky nejsou změněny technické parametry dřeva. No právě, já jsem si říkal, že to je... Ale pokud ta dřevina, ten smrk není včas zpracována, zůstane tam třeba půl roku, rok, pak už se ty technické parametry dřeva mění. Samozřejmě, ano, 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 to je jasný, začne to trouknivět. Začne, nemá ty parametry, který by měl splňovat zdravý strom. Tady... Když se jenom vrátím a odbočím, ano. To znamená v období, kdy jako študák nebo začínající jsem, no tak zejména těžby se týkaly zimního období. To znamená ve vegetačním klidu. V letním období a tak dále, no, ty těžby byly minimální. Teď se těží celý rok. Ano. Co k tomu dodat? Ano, já si ale pamatuju od mojí tchýně, takže její tatínek, to znamená hned po první válce a za první republiky, tak pracoval v létě v cihelně a v zimě v lese. Ano, říkáte to přesně. Takže to si pamatuju, že to říkali, že v zimě čežili i z dřevo a v létě dělali ty lidi něco jiného. Ale co mě zajímá ještě jedna věc. Pane inženýre, tady je uvedeno to v tom vašem materiálu, že Ministerstvo životního prostředí tam dalo do toho dotace ve výši 326 milionů korun. To bylo v roce 2008. Mluvím teďka o té Šumavském národním parku. A za necelé pouhé tři roky, to znamená 2011, tak už to byla miliarda korun, co byla Národní park Šumava dotován z veřejných peněz, ano, za tři roky, ano. Takže 2011. Tak, ale ty peníze se nedávaly, tady uvádíte, na obnovu lesa, zalesnování holin, péči o kulturu a ochranu lesa ve zásobových územích, a kde byla ty holiny. Prosím vás, kam teda ta miliarda korun šla? Do čeho? Já se domnívám, že to by měly řešit anebo posuzovat orgány k tomu příslušné, ale dotace v té době, kdy byly enormně vysoké těžby dřeva, ano. Kdy měly být realizovány zisky z prodeje dřevní hmoty, byly ještě takto vysoké dotace. Ale to je otázka na Ministerstvo životního prostředí, jak plnili svoji povinnost ve své organizaci, kterou zřídili nebo byla zřízena, a jak se zajímají o její hospodářskou činnost. Zda ty peníze, jak se říká, nelítaly komínem anebo nezůstaly na jiných účtech. Já se právě domnívám, když to tady tak čtu, nebo když jsem si to četl už dopředu,
Takže my tady hovoříme o různých tunelech na OKD, tady o tom, o těch lehkých topných olejích a tak dále, ale mně to připadá, že ten tunel je i tady v té šumavské, teda v tom Národním parku Šumava. Protože se tady uvádíte, že to nebylo na obnovu lesa. No tak na co bylo? Zásahové území nebylo obnovováno. Teď se připravuje, dřív to bylo 27%, předtím to bylo míň, ale tam se nedávaly peníze do obnovy lesa. Buď v některých oblastech byla již přirozená obnova, než ten les byl vytěžen nebo odumřel. Ano. Ale se zůstávají oblasti, kde zůstávají holiny. Ten les se neobnovuje, porušujeme lesní zákon. Takže ty peníze, té dotace někdo ukrad. A měla by to vyšetřit policie České republiky, ne? To nevím, jak tohle je, já nedokážu říct, ale dokážu říct, že při prodeji dřeva, který bylo od roku 2007 až možná do roku 2012, bylo prokázáno, že ceny dřeva byly, které prodával Národní park Šumava, významně nižší, než té oblasti prodávaly Lesy České republiky nebo Vojenské lesy. Co k tomu dodá? To by byla být otázka pro Ministerstvo životního prostředí, to na to bylo upozornění, ale nezajímalo ho to. Takže tady dokonce čtu, že už někdo podal trestní oznámení, že to policie prošetřovala, přibrala soudního znalce, začala posudek v trestní věci poškozování životního prostředí. A znalecký posudek byl vyhotoven na základě metodiky profesora Viskota, publikované ve Věstníku, a byla vyčíslena škoda na lese nenahraditelné složce životního prostředí celkové výši 32,725 miliard korun. A z toho tady se uvádí, teda vy uvádíte, škoda na hydricko-vodohospodářské funkci ve výši 6,5 miliardy korun. Tady škody na funkcích lesa byly od roku 2001 vyčísleny ve výši cirka 5 miliard korun. Do roku 2008, tedy za 7 let, se zvýšily na hodnotu 32,725 miliard. A v podstatě ta policie to odložila. Čtu. Ano, policie to odložila. Shodou okolností ten posudek z toho roku 2008 jsem zpracoval já na základě zadání policie České republiky. A skutečně ty škody byly prokázané, nebyly nikdy zpochybněny. A odložení trestních oznámení bylo několik. Bylo na základě zejména stanoviska odborného materiálu Ministerstva životního prostředí a jiného soudního znalce, který uvedl, že v Národním parku nelze posuzovat škody na životním prostředí. Přestože ze zákona, z metodiky, která je daná Ministerstvem životního prostředí, je tam speciální oblast, která se týká národních parků. Já osobně tomu nerozumím. Já taky právě vůbec ne. Teda tyto fakt je tady, že tady čtu, že byla podepsána petice na Ministerstvo životního prostředí, která informovala, že v Národním parku Šumava se dějou nějaké divné věci, a podepsal to mimo jiné pan prezident Klaus a pozdější prezident Zeman a Ministerstvo životního prostředí, že je v tom šumavském parku všechno v pořádku a že péče o les patří mezi priority Ministerstva životního prostředí. Pane inženýre, nemusel jste se u tohle toho od odpovědi Ministerstva životního prostředí smát od ucha k uchu, jak si vymýšlí? No, jak se to řekne? Jinak s jedním z členů, který tu petici zpracovával, zasílal předsedovi vlády, předsedovi parlamentu, ministrovi životního prostředí jsem byl já a další kolegové. A jenom mám k tomuhle mluví, jestli jsem se smál z jejich odpovědi. Myslím, že smál nebo plakal. Ten úsměch byl velice studený a zmrzlej, protože jsem v roce 2008 dostal, byl odvolán z místa vedoucího oddělení ochrany lesa v Českých Budějovicích, OJ, a v roce 2010 jsem dostal výpověď. A ta výpověď byla v podstatě na základě
mého znaleckého posudku, který jsem zpracoval, a předložení uvedené petice. Co vám k tomu můžu více dodat? Ale zaplať pánbu, teď můžu říct, že jsem soudní spor s inspekcí vyhrál. K dnešnímu dni jsem zaměstnancem České inspekce životního prostředí. Zaplať pánbu. Po 10 letech skoro. Ano, ale souzení. Tak to vám moc přeju, protože tady jsme nedávno viděli podobný případ na ministru kultury panu Staňkovi, který tam odhalil svinstva a šílená svinstva podle mého názoru a za to byl odměněn odvoláním svou vlastní stranou. Takže tady ty odborníci, jak to tam uvádíte na vaši vlastní zkušenosti taky, kteří mají zájem o to, aby ten les byl takový, jaký má být, tak byli těm papalášům nepohodlní, no tak je odvolali a tam píšete, že odvolali víc lidí. Povedlo se to soud vyhrát více lidem, nebo jste byl taková bílá vrána mezi těmi odvolanými nebo vyhozenými? No, byl jsem asi sám, protože jedinej jsem podával žalobu. Můžu poděkovat Městskému soudu v Praze, jako objektivně mě rozhodoval, včetně Nejvyššího soudu v této kauze. No a co dodal, ostatní kolegové ne, no, přešli někam jinam. Ale jenom to je obrázek a v té době vlastně jsem dostal výpověď od inženýrky Tylové, která v té době byla za Stranu zelených dosazena do vedení České inspekce životního prostředí. No a v současné době zastává stanovisko členka strany Pirátů. Takže jenom pro vaši zajímavost, Pirátům jsem podával do parlamentu a předsedovi parlamentu podnět na škody týkající se Národního parku Šumava. Ano. Nebylo odpovězeno. Nebylo odpovězeno i z důvodu, že žádné škody tam byla, fakticky nejsou. Tak oni ty Piráti, víte, já Piráti vždycky byli lidi z omezeného přemýšlení, kteří žili, přepadali a žili s tím, že žili naplno a vabank, že nevěděli, kdy budou muset jít buď po prkně, anebo pověšení na ráhno, a ti současní Piráti, tak já jsem přesvědčen, že oni se o takovéhle věci taky nezajímají, protože oni mají jiné věci na starosti, třeba udávat Českou republiku do Bruselu. Že? Nevím, k tomuhle se osobně vyjádřit nemůžu, ale třeba jsem to podával předsedkyni výboru pro životní prostředí parlamentu České republiky, ten podnik pro šetření a předsedovi parlamentu. Bohužel ta odpověď nebyla, nebo nic se nestalo. Škody nejsou. Škody nejsou. Takže zeptám se ještě jinak. Myslíte si, pane inženýre, že se stát začne o ty lesy aspoň teď po té tragické katastrofě starat, anebo se zase bude dělat mrtvýho brouka, mrtvýho kůrovce a nechá to zničit úplně všechno ty smrkové lesy? Teď zeptám se ještě jinak. Existuje nějaký plošný postřik toho kůrovcem napadeného lesa? Jako se dřív stříkali třeba brambory, když tam byla mandalinka? Plošný ne, samozřejmě ta asanace a zpracování kůrovcového dřeva, likvidace kůrovců se používají chemické prostředky, ale ne plošně, ale na jednotlivé dřevní hmoty nebo na skládky hmoty a tak dále. Ale k tomuhle chci říct, že v podstatě už je skoro po ohni. To znamená, že ten problém lesů České republiky je tak veliký, že se týká bilionů korun. Ano, jestli se to podaří zalesnit, toť otázka, ale je otázka další. Jestli na to budou finanční prostředky, jestli stát bude pořád dotovat, třeba teď jsem slyšel, jestli ta informace je pravdivá, že má přijít dotace asi 7 miliard na a likvidaci kůrovcového dříví, obnovu lesa, jestli bude to dobře, ale ty povinnosti státa, státní správa, to znamená vrchní státní dozor, jak to tam máte uvedeno, a státní správa lesů, ministerstva zemědělství neplněla minimálně od roku 2014. Ano, ano, tady to vidím. Pokud stát to nechal namnožit, no tak ta škoda na tom životním prostředí je skutečně bilionech korun a ty dopady budou zejména v příštím období. Otázka je, zda nepřijde krize a jestli vůbec budou peníze na obnovu lesa.
No já se právě obávám, podle pana profesora Petra Staňka, tak ten přednáší na několika evropských univerzitách. Sám si říká, že je to profesor katastrofa, tak ten předpovídá, že přijde nejpozději v roce, předpokládá v roce 20, tedy příští rok, nejpozději 21, a že ta krize bude zhruba 20krát až 50krát horší, nežli byla v roce 2008-2009. Takže zeptám se jinak, pokud by ta krize přišla, peníze by nebyly, budou naše děti a vnuci mít ještě u nás nějaké lesy, anebo to už bude všechno mrtvé? Díky kůrovci a díky ministerstvu životního prostředí, který za 4 roky neudělalo, nepřijalo žádný opatření, aby se odstranili ty zjištěné nedostatky. Přece, pane inženýre, vědělo to ministerstvo životního prostředí v roce 2013-2014 o tom, že nám tohleto hrozí, ten kůrovec? Muselo to vědět. Vždyť je tady státní správa lesů, vrchní státní dozor. Ta zodpovědnost je zejména na vrchním státním dozoru. To znamená, ministerstvo životního prostředí je ústředním orgánem státní správy ve věci životního prostředí a vykonává podle zákona o lesích z roku 96 platného vrchní státní dozor v lesích. To má ze zákona povinnosti. Jak jsem vám uvedl ten materiál, tak od roku 2014 neprovedlo žádné opatření, nepřijalo, aby se zabránilo rozšiřování kůrovce. Samozřejmě, že problém je sucho, ale sucho jenom násobí škody, které vznikly neplněním povinností v ochraně lesa. A ona to je spirála. Já si myslím, že jeden z největších odborníků, profesor Simanov, to ve svých článcích jednoznačně uvádí, že je to politikum. Ano, já jsem to četl, tak jsem si to přečetl, je to politikum, ale zeptám se jinak. Já neznám všechny ty ministry. Nemáte v paměti, kdo byl v letech 14 až 18 ministrem životního prostředí? Já vím, že v 17. byly parlamentní volby, změnilo se to, ale do toho, do těch voleb, do roku 14, nebyl to náhodou pan ministr životního prostředí? Kdo to byl? Nebyl? Pan ministr Brabec. Brabec, ano. Že jo? A jeho náměstek pro tuto činnost je pan inženýr Dolejský, který v 2008 byl pracovníkem České inspekce životního prostředí krátkou dobu, kdy došlo k nucené výměně celé vedení ochrany lesa v České inspekci životního prostředí. Ano, museli vás vyházet. Přesně tak, museli vás vyházet. Takzvaná normalizace běhla na České inspekci životního prostředí. A já bych řekl, že to bylo teda něco hrozného, ale máme, pane inženýre, máme 20. hodinu. My si dáme teď 4 hodinky přestávku, abychom si trochu odpočali. A po přestávce, vážení přátelé, můžete telefonovat panu inženýru Karlu Simonovi otázky, co se týče lesa a co se týče schopností lesa jako retenční nádrže, na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. A můžete psát samozřejmě SMSky. A já se, pane inženýre, těším na další povídání. Ze 4 hodinky se opět naslyšenou. Zatím děkuji. Je máme po přestávce a já volám pana inženýra Simona. Slyšíme se, pane inženýre? Slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Než dám prostor vám, vážení přátelé, posluchači, tak my jsme tam přešli jednu moji otázku. Myslíte si, že nebo takhle, za jak dlouho, kdyby opravdu bylo správné hospodaření s lesy v České republice, za jak dlouho by se naše lesy mohly obnovit, to v případě, že nebude krize a budou na to peníze, a co by se dělo v případě, kdyby přišla krize a peníze nebyly? Takže dvě roviny jedné otázky. Pokusím se odpovědět. Naše lesy se obnovují, ale neobnoví ve všem. To znamená, ty lokality v oblasti, kde došlo k kůrovcovým těžbám, vznikly holiny nebo odumřely lesy, buď se musí znova zalesnit, jestli stát dá dostatečně velké množství finančních prostředků na obnovu lesa, tak se obnoví. Ale k tomu chci říct jednu takovou zkušenost, kterou vlastně jsme byli jako študáci na lesnické škole Písku informováni o tom, že v oblasti Písecka
byly takzvané barbařovské holiny, které se nepodařilo zalesnit za 30 nebo 35 let. Bylo to hrozně dlouhé období na tu obnovu lesa. Je otázka, jestli všechny ty holiny po odumřeném lese se podaří v zákonné lhůtě nebo v dostatečné době zalesnit, obnovit tak, aby ty nové lesy plnily funkce lesů, jak jsou uvedeny v zákoně. Ale já si pamatuju, že dříve byly, tak říkali jsme tomu lesní školky, byly to lesní závody, které se soustředovaly jenom na to, že pěstovali ty malé semenáčky a pak je vysazovali, oplocovalo se to vysazené, aby tam nedošlo k tomu okusu té zvěře, a v podstatě se tam ten les obnovoval. Pokud mám informace, tak státní lesy České republiky žádné takové školky nemají, dělají to soukromé firmy, pokud mám informace, a jednu takovou firmu znám, ale jak jsem se bavil s jejím majitelem, protože to je shodou okolností můj známý, tak on říkal, že se neustále potýkají s tím, že ta výroba, nebo řekněme to vypěstování a vysazování, tak je v podstatě finančně náročnější než to, co jim lesy za to platí, takže oni jakoby živoří, mají málo peněz. Existuje vůbec tady u nás nějaká zákonná norma nařizující těm lesům nebo správcům lesa, aby toto obnovování lesa takovýmhle způsobem dělali? No, ze zákona o lesích je tam povinnost zalesnit ty pozemky, kde došlo k těžbě dřeva nebo k likvidaci lesních porostů, třeba odumřením a tak dále, ty porosty obnovit do 2 let, nebo státní správa může tuto dobu prodloužit. Ano, dřív po transformaci lesního hospodářství v roce 1991, fakticky od 1. ledna 1992, kdy vznikly Lesy České republiky a od lesů byla oddělena tzv. Výrobní složka, vznikly axilové lesní společnosti, lesní závody a tak dále, a kde do jejich působnosti nebo kompetence přešly i dřívější lesní školky. Lesní školky jsou, ale jenom taková zajímavost. Na začátku 70. 60. let a tak dále, byla třeba obnova smrku, na 1 hektar se používalo 10 tisíc sazenic. Ano. V současné době jsou to 3 500, někde 5 tisíc. To znamená, je to značný rozdíl, a při jakémkoliv úhynu a tak dále, při té obnově a to sucho, to je velké riziko, musí se vylepšovat ty pozemky, které se zalesnily, a vyžaduje to další nároky na tu obnovu na sazenice. Samozřejmě ty školky by měly plní ty povinnosti, jak je otázka, mají nasmlouvaný. Otázka je, jestli to plní v rozsahu zákona, kdy 25 až 30 % obnovy lesů je povinnost obnova melujícíma a splňujícíma dřevinama, to je zejména listnáče, jako je bůk a tak dále. A ostatní jsou jihličnany, současný boj nebo dá se říct boj a likvidace smrku některýma takzvanýma odborníkama vlastně bojuje proti obnově lesů smrkem, a přitom to je zásadní dřevina, které zajišťuje zpeněžení vlastníka lesa. Toť asi vše. Přesně tak, jste říkal v té první části, že takový smrk do té průmyslově zpracující nebo průmyslově nebo těžebního věku roste 120 let, kdežto ty listnáče, ty rostou mnohem déle. Zeptám se, já jsem nedávno četl takovou stať o tom, že by se měly na místo smrků vysazovat právě naše původní, tedy dřeviny, to jsou listnáče a smíšené lesy, lužní lesy, protože smrk je nepůvodní dřevina. Tak ptám se, je smrk původní nebo není původní dřevina tady u nás v České kotlině? Já se domnívám, že původní dřevina je, ale nebyl původní dřevinou v těch nižších polohách, jako je 300 a tak dále metrů nad mořem. Ale to období obmítí třeba u toho dubu je 120 až 160 let, ale když vezmeme takovou břízu, tak je třeba obmítí 60 let, 80 let. Ale tady je otázka, jaké zpeněžení
zajistíme obnovou listnáčů. To znamená, produkce nebo prodej kulatiny listnaté, mluví se o 5-6%, který v dřívější nebo nedávné době byl, a ten smrk nebo jehličnany tvořili hlavní tu činnost tržní, ano. To znamená, který zajišťovali zpeněžení. Toť otázka, jestli vůbec ten vlastník potom bude na tu svou lesnickou činnost mít finanční prostředky a nebudu je pouze závislé na dotacích ze státního rozpočtu. Zatím to vypadá, že je závislé na těch dotacích, ale zeptám se, jak známo, ti příroda nezná hranice, brouci neznají hranice. Zatímco my na Šumavě jsme se potýkali a potýkáme se šíleným problémem. Já jsem viděl letecké snímky z Šumavy a byl to opravdu tristní pohled. Tak jak jsou na tom naši sousedi na bavorské straně v Německu? Co se týče teda kůrovce a toho problému s ním? Podle informací, které byly publikovány, daleko lépe. Už jsem se o tom zmínil, že publikováno bylo, že bylo asi vytěženo 13 milionů kubíků kůrovcového dřeva za rok 2018 v Německu. To jsou informace, které mám z médií, nejsou ověřený, ale to zpeněžení dřeva fakticky bylo stejné, jak bylo nasmlouvané. U nás se stalo, že asi za rok 2018, kolik bylo? 18 milionů, možná 20 milionů kubíků kůrovcového dřeva vytěženo, ale zpeněžení za toto prodané dřevo bylo významně nižší. Jsem mluvil o tom, že někde některým vlastníkům se ani nepodařilo za to zpeněžení dřevní hmoty zaplatit zpracovateli, který tu těžbu prováděl. No právě, já se tady ve svém materiálu uváděl ten orkán Kyrill a já jsem se nedávno dočetl, že jsou ještě oblasti, kdy tam to poničené dřevo zůstalo ležet, že se to nestačilo do dneska všechno vytěžit. Jak chtějí stihnout vytěžit to kůrovcem napadené smrky, ty stromy, když nestačí vy... No. Některé informace, které byly publikované, jsou takové, že v některých lokalitách, oblastech prostě to nespracovaný dřeví zůstane. No, samozřejmě, jestli tam zůstane rok, dva, někde i díl, to smrkové dříví, tak jeho kvalita je významně nižší a možná, že to je tak na palivo. To znamená, ano. Cenově opět to bude špatně. Já tady mám dotaz, který se týká, aniž bych ho předtím četl, přečtu ho celý. Tedy, dobrý večer, pánové, děkuji za poučný pořad, ale s velmi smutnými výsledky a následky. Chci se zeptat, jak to vypadá s napadením kůrovcem v sousedních státech, tedy v Německu, v Rakousku, na Slovensku, Polsku, a ještě zda je i někde v Evropě situace obdobná, či ještě horší, nebo naopak mnohem lepší. Děkuje posluchačka Iva. Já osobně nemám tolik informací, že by jsem odborně posoudil nějaký stav, ale z publikace, kde je mluvčích německých lesů nebo bavorských lesů mluvil o tom, že se ten kůrovec daří zpracovat, že ty ceny za prodej dřeva byly zachovány. Teď byla informace, proběhla, že v Německu byla nasazena armáda na likvidaci kůrovcového dříví. Problém. Kůrovcové kalamity, myslím, že obdobný je na Slovensku. Že tam jsou... stejné problémy, jako tady. Ten dřívější problém, tý bezzásahovosti v Tatrách a tak dále, už jsem mnohokrát publikoval a mluvilo se o něm, takže myslím, že ty starosty mají obdobný jako u nás. Myslím, že Rakousko, Německo jsou výrazně na tom lépe, protože tam zachovali minimálně určitý počet vlastníci lesů nebo státních lesů těžební kapacity vlastních, že prioritně zpracovávali kůrovcové dříví a dělali ochranu lesa. A u nás je to všechno u státních lesů formou výběrových řízení. No a když se jeden zájemce nevybere, bohužel neplní se povinnosti ze zákona, kůrovec ukončí svůj vývoj a upustí to dřevo kůrovcové. Máte... A napadá další lesní porosty. Ano. V rámci tohoto dotazu zeptám se, máte povědomí, pane inženýre, o tom, zdali ten kůrovec je tady problémem jenom střední Evropy, anebo je to celoevropský problém, například
Vím o tom, že jsou veliké i smrkové lesy ve Francii a v jiných státech v Evropě, v severských státech. Jak to vypadá vůbec v té Evropě? Máte o tom povědomí nějaké? Jsou nějaké tak informace? Tak se vám říct, ten problém s kůrovcem, některé věce určitě i na americkém kontinentě, u nás v Evropě je to skutečně spojený se suchem, ale sucho není hlavní příčinou. Hlavní příčinou podle mého názoru je neplnění povinností ochranného lesa, které jednoznačně jsou uvedené v lesním zákoně a v prováděcí vyhlášce v ochraně lesa. Já jsem právě se zase někde dočetl, že v loni, kdy bylo enormní sucho, letos přece jenom trošičku zapršelo, tak že ten kůrovec se za to období letní, díky tomu suchu a vedru, se vyrojil čtyřikrát. Že tam byly čtyři generace. Je to vůbec možný? Je to možné, bylo to publikováno, určitě odborníci to mají potvrzené tyto věci. Bohužel je, že ty teplotní změny jsou extrémní a ty povinnosti, které to klade na vlastníka lesů, jsou velice vysoké a vyžaduje to dostatečný počet pracovníků jak na zpracování, tak včasnou sanaci toho kůrovcového dřeva. Ale je třeba si říct, jsou lokality, kde ty vlastníci plní povinnosti v ochraně lesa a ten smrk přetrvává. Vedle třeba těch smrkových porostů usychají borovice, popřípadě jiná dřevina. Ale jsou oblasti, kde prostě vlastník neplní povinnosti v ochraně lesa a ten kůrovec vlastně ty lesní porosty smrkový likviduje. Ale o co je to horší, že vlastně jsou poškozeny i ty vlastníci, který plní ze zákona povinnosti. A tady si myslím, ne všichni nebo všechny orgány státní správy neplní své povinnosti a nevyžadují, aby všichni vlastníci zajišťovali tu zákonnou povinnost včasné ochrany lesa. Takže vy jste teď v podstatě tím o ostatních státech odpověděl i na dotaz paní posluchačky Marie, která se ptala, zdali mají tyto problémy s tím kůrovcem i ostatní okolní státy sousedící, takže na to jsme už odpověděli. Ten problém je samozřejmě, ale v jakém rozsahu a k jakým škodám dochází, já si myslím, že je to významně rozdílný. Další dotaz nám poslal posluchač Karel a ptá se, slyšel jsem, že jste hovořil, pane inženýre, o nasazení armády v Německu. V jakém smyslu ta armáda tam pracuje? Na těžbě přímo dřeva, tedy kácení, nebo na svozu, nebo za nás zalesňování? Pardon. To je to ta informace, kterou jsem získal já, je to jenom z médií, z webu i od jednoho kolegu, který byl v Německu. Tak ta armáda zajišťuje zpracování kůrovcového dřeva, to znamená, aby bylo včas zpracovaný, asanovaný a prostě odvezený z lesa. Takže oni v podstatě nahrazují ti vojáci lesníky, lesní dělníky. Protože ten rozsah té činnosti a toho zpracování je vyšší než běžný lety. Jsou některé oblasti u nás, kde třeba některá města povolali na likvidace kůrovcový dříví hasiče, aspoň takovou informaci jsem získal. Ale většinou prostě nejsou plněny povinnosti a ten problém je dlouhodobý, to znamená vznik problém nedostatku, případného nedostatku pracovních sil s transformací lesního hospodářství, kdy se oddělili u státních lesů ta výrobní činnost od té řídící hospodářské správní. A problém jsou výběrová řízení, které podle mého názoru absolutně do lesa nepatří. Ta patří možná v oblastech, kdy nedochází k riziku poškození lesů hmyzími škůdci. Na část toho lesa vypisovat výběrové řízení, ale není vhodná určitě pro preventivní ochranu lesa. A taky na druhou stranu, jak probíhají u nás výběrová řízení, víme, ta firma, která neuspěje, tak se odvolá k úřadu na ochranu hospodářské soutěže, tam se to probírá a to výběrové řízení se může protáhnout i na 2 roky a to v případě akutního ohrožení toho lesa tím kůrovcem, tak to je tragédie. To je tragédie, ano. Tak, ptá se tady posluchač Martin. Dobrý den, pánové, zajímal by mě jedna záležitost. Říkali jste o tom, že les
zadržuje vodu. Co se děje v případě, že by ty lesy zůstaly zničené mrtvé? Nastalo by daleko větší sucho a v případě větších dešťů zase takové povodně, jako byly třeba v roce 2002? Ptá se posluchač Martin. Podle mého názoru jednoznačně ano. To znamená, ty lesy, ty přírodní oblasti, třeba které jsou oblasti přirozené akumulace vod, stojí na tom, že jsou to zejména lesní oblasti, kde ty porosty plní ty funkce lesů a zejména tu vodohospodářskou funkci. Pokud je to odlesnění, ty obrázky z Moravy a z některých těch lokalit jsou jednoznační, no tak samozřejmě ta lesní půda nezachycuje tolik vody, není schopná ji zadržet, protože v krátké době se mění humus a tak dále, mineralizuje se, dochází k rychlejším otokovým poměrům a mění se tam ty teplotní poměry. Tak máme tady... Přesně, pánové, pan docent Pokorný, pan profesor Čermák, tyto věci publikovali. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Ajaj, momentíček, tak se jako neslyšíme, já se musím podívat, co se děje. Tak, halo, halo, slyšíme se. No, tak nám přestal fungovat telefon. Slyšíme se? Neslyšíme se. Já se omlouvám, musíte psát SMSky, protože mě najednou přestal fungovat telefon, nevím, co se děje. Já se to snažím tady honem rychle spravit nějakým způsobem a ono se mi to nedaří. Halo, halo, slyšíme se? Tak nám to tam teďka takto cáká. Neslyšíme se, tak je mi líto. Je mi líto, telefon dneska nebude. Musíte SMSky. Tak přeštu SMSku. Nějak se mi tady zbláznila technika. Dobrý večer. Lesní inženýr Štrobl v pořadu u Martiny Kociánové nedávno uvedl, že problém je v ustanovení Národního parku Šumava, cena dřeva, diletantství, hnutí Duha, bývalý ministr Borusík, jenž zakázal těžit 270 tisíc kubíků dřeva po Kirilu, mnoho vlastníků, kůrovec, dřevo se boží napříč republikou a tak dál, Honza. Tak co byste řekl k tomu, co uváděl inženýr, lesní inženýr Štroub? Jenom mohu s ním souhlasit. To znamená, ta problematika Národního parku Šumava, ta hlavní problematika, ty bezzásahové území byly už vyhlašováni po roce 1991. Vzpomenu na pana ministra Františka Bendu, kdy jsme byli v pozdější době i přátelé, se dá říct, který byl jediný ministr životního prostředí, který uznal, že napadení lesa kůrovci je kalamita a nařídil zpracování. To se taky podařilo, i v prvních zónách bylo vytěženo okolo 20 tisíc kubíků kůrovcové dřevní hmoty, včas byla zpracována, odvezena, tím pádem i asanována. Ale bohužel pak ty další rozhodnutí i za jiného vedení ministerstva nebo parku pořád souvisela s vyhlašováním bezzásahových zón, to znamená škoda na lese, škoda na funkcích lesa, rozvážení kůrovcových dříví, který není asanován přes celou republiku, napamáhá jeho rozšiřování a tak dále a tak dále. Pan inženýr, s ním souhlasím. No, ale pravdu. Tady ještě by mě zajímalo trochu popsat víc, proč byla jedna z důvodů špatného hospodaření, když se ustanovil Národní park Šumava? Kdo to předtím spravoval? To spravovalo ministerstvo životního prostředí nebo ministerstvo zemědělství? Před zřízením Národního parku Šumava kdysi byly tam lesní závody, které částečně patřily pod Jihočeské státní lesy a pod část pod Západočeské státní lesy. Uváděl jsem, že tyto organizace byly ziskové a přitom dokázali zachovat lesní ekosystémy, které byly nejlepší, nejkvalitnější ve střední Evropě. Viz důvodová zpráva ke zřízení Národního parku Šumava. Osobně, když jsme měli podklady v té části, co jsem dělal, jsme byli přesvědčeni, že stát zajistí zachování lesů Národního parku na Šumava bez je zvelebovat, zlepšovat životního prostředí. Byly navrženy těžby ve výši 2 až 3 kubíků na 1 hektar maximálně. To znamená zachovat i ty skutečnosti a ty věci, které byly z dřívějších
zvláště chráněných území, třeba rezervaci Trojmezná hora, kdy třeba někde by se nezasahovalo, ale zasahovalo by se pouze proti hmyzím škůdcům, jak to historicky lesníci měli schváleno. Ale po té době přišla skupina nebo skupiny lidí, kteří měli osobní zájmy, možná i podnikatelské, finanční, kteří se rozhodli, že část lesů vyhlásí za bezzásahové zóny, tam se ten kůrovec namnožil, rozšířil se do dalších oblastí a dostal se i mimo Národní park Šumava. Ta zodpovědnost těch lidí je tady ve vztahu k zákonu. To znamená, zřízení parku bylo zachování a zlepšení přírodního prostředí a to přírodní prostředí, jedna z těch podkategorií jsou i lesy a voda. Ale bohužel, nestalo se tak. Podle toho, co jste tady vyjmenoval, pane inženýre, tak dokud to měli celou Šumavu ve správu jednotlivé lesní závody, tak to tam dělali perfektně a zatím, když se potom udělal ten Národní park Šumava pod jednu organizaci, tak to začalo stát za starou belu. To znamená, že to bylo za pana ministra Bursíka? Bylo to i dříve. Ten stav se zhoršoval od toho roku 92-93, ale to bylo mírné zhoršování. Ale zapomněl jsem i na vojenské lesy, to znamená vojenské lesy a statky, které tam hospodařily kvalitně. Když jenom ve vztahu k tomu, k orgánu Kiril, který byl Národní park, nestačil a nezalesnil oblasti. Vojenské lesy zajistili a perfektně lesy obnovili. Kdy byl založen Národní park Šumava? A kdy to bylo sebráno těm jednotlivým lesním závodům? V kterém roce to bylo? V roce 1991 vládním nařízením číslo 163. 91. Takže ano. Do 91. roku nám mohli ostatní státy závidět perfektní zpracování a vůbec starání se o lesy. A jakmile tam to vzal pod svoji správu Národní park Šumava, tak se ta situace zhoršila. Chápu to tak správně? Chápete to správně a stala se po roce 2007 ekologická katastrofa. Ve výši těch 230, teď už 250, možná i více miliard škod na funkci lesa jako složce životního prostředí. Ale já se vrátím ještě k roku 1991, kdy v České národní radě byl seminář případné transformaci lesů České republiky. Byli tam páni profesory z Mnichova, z Vídně a tak dále, ano, kteří prohlásili, že bychom si měli vážit našich lesů a lesníků, které je obhospodaří, že jsou ve výborném stavu. A myslím, že tohle publikoval i pan profesor Simanov, když se k tomu vrátil. A přípravo ty jednotlivý pány profesory jej jmenoval. Bohužel, byl jsem v té době u některých věcí, takže vím, přesně vím, celá lesnická veřejnost, která se toho semináře v roce 1991 zúčastnila, byla proti nadcházející transformaci lesům. Ale následní den výbor, který řešil tenkrát, tam byl pan náměstek Rybníček za ministerstvo zemědělství, které kam spadaly lesy a spadají, prohlásil, že tento seminář, toto jednání jim dalo odbornou garanci k tomu, aby došlo k transformaci lesů státních. Dopady známe, jaký jsou. Jasné, jako já jsem byl u toho, kdy v roce 88 byla delegace amerických farmářů na JZD u Čuby ve Slušovicích a byl jsem u toho, protože jsem z toho dělal zprávu, kdy oni, ti Američané, říkali, že ta kolektivní forma zpracování toho zemědělství je lepší, že budou muset udělat oni v Americe, ve Spojených státech, ty farmáři, takové kooperativy, aby nemuseli mít všichni všechno. A podívejte se, přišlo po roce 90 a naše skvělé zemědělství, po něm zbylo jenom řepka. Totéž mi to připadá i s tím lesním hospodářstvím. Já si myslím, že všichni tito lidé, kteří jsou pod tím podepsaní, by měli být hnáni k odpovědnosti, jestliže ne trestní, tak aspoň morální, protože to, co udělali za tu dobu z těch našich českých lesů, a já opravdu, já říkám, já bydlím vedle lesa, tak to je něco
něco hrozného, nepředstavitelného. Ale zeptám se, pane inženýre, na jinou věc ještě. Tady uvádí posluchač Honza, že Brusík, minister životního prostředí Brusík, zakázal těžit 270 tisíc kubíků po Kirillu. Proč? Nevíte? V podstatě bylo oficiálně rozhodnuto, že ministerstvo životního prostředí povoluje odklad zpracování kůrovce v rozsahu 140 tisíc kubíků dřevní hmoty. A ten rozdíl na 270 tisíc, to byla kůrovcová hmota, která byla v bezzásahových území nebo v území, který se nemělo zasahovat. To znamená, ano, nespracovali se, kůrovec ukončil svůj vývoj a napadnul další lesní porosty. Tady je zásadní zodpovědnost ministerstva životního prostředí. Pan Brusík, člověk, který prosadil nehorázné zisky solárním baronům. Jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové, mám dotaz, jsem laik. Listnaté stromy tedy kůrovec nenapadá? Všude kolem silnic jsou suché jabloně i jiné stromy. Souvisí to s kůrovcem nebo spíše se suchem? Děkuji, ptá se Eva Stišnova. S kůrovcem to nesouvisí, aspoň ne s lýkožrutem smrkovým. Buď teda tam může dojít k jinému onemocnění, protože každá dřevina a tak dále má svého škůdce, ale v některých oblastech je to suchem. A samozřejmě ty stresující věci, které jsou, to znamená výchuchové splodiny, úces a tak dále, které přispívají k odomírání stromů. To je můj názor. Jestli takhle to stačí. Já se zeptám teď za sebe. Je možné, že díky tomu suchu usychají dříve, jak zmiňovala paní jabloně třeba, nebo tyhle ty, tak i třeba třešně. Tady u sousedovi teď má třešeň krásnou, velkou, a ta třešeň... Má spadané listí. Už mu spadá listí, ano. Ano, ano. Je to možný, že ten strom přežije, toť otázka, v jakém stavu, jaká je, ale je fakt, že ten problém toho suché je enormní. Ale mluví se o tom, že smrkové porosty jsou likvidovaný kůrovce. Nemluví si, že jsou likvidovaný suchem. Máte v oblasti, a já už jsem se o tom zmiňoval, kde ty lesní smrkový porosty žijou. Ano, i přes to sucho. Ale odumírají suchem borovice, i když je možná nějakým škůdcem, třeba líkohubem, borovým a tak dále, napadena je to borovice. Protože vždycky ty stromy, které jsou oslabený, tak ten škůdce má daleko snažší možnost ten vývoj svůj na nich začít i ukončit a rozšířit se. Mám tady proto je povinnost, nebo promiňte, proto je ta povinnost významně vyšší ochraně lesa ve stavu k tomuhle, aby byla realizována lapače, lapáky a sanace. Mám tady dotaz od Miroslava. Dobrý večer, pánové. Měl bych dotaz na pana inženýra Simona jako lesního odborníka. Kůrovec, pokud se nepletu, tak je hnědý brouk s dlouhými tykadly a lítá. Ale jsou také červení brouci, kteří mají dlouhá tykadla, lítají a pohybují se taky v lese. Nevíte, co by to mohlo být? Přesně vám neřeknu, třeba pestrokrovenčník a mravenčník, který vlastně likvé některý ty hmyzí škůdce, ale kůrovec je brouček okolo 4,5 mm dlouhý, veliký teda délka jeho, a samozřejmě zejména lýkožrout smrkovej napadá smrkové lesní porosty. To je první fázi, pokud jsou nějak oslabený, taky proto se kladou lapáky, kdy ten strom vlastně už nemá sílu a ten kůrovec tam má snadný způsob rozšíření, rozmnožování. Když v období sucha ty stromy jsou ve stresu a tak dále, tak samozřejmě napadá i ty porosty, ale když se ten kůrovec přemnoží, tak v každém období napadá i ty zdravé lesní porosty. Jana. Takže je to otázka toho, jak je plněna ochrana lesa, ale vždycky historicky nějaké kůrovcové kalamity byly, ale třeba za 2 roky se podařily zpracovat. To sucho, které bylo třeba v roce 1947, bylo stejně enormní jako v současné době. V některých lokalitách u nás prší. Takže a tenkrát ty povinnosti k ochraně lesa byly velice přísné a vím, když jsem začínal od lesníků, který
té době sloužili, takže hrozil i v té době prokurátor, když nebudou plnit povinnosti v ochraně lesa. Jinak, co se týče kůrovce, tak já jsem se na něj ptal docenta Martina Konvičky, významného entomologa z jeho České univerzity v Českých Budějovicích, a on říkal, že kůrovec tady byl odjakživa, jenomže si s ním minulý správci lesa uměli rychle poradit, protože prý, že jak lesníci chodili po lese pěšky a hlídali, a jakmile viděli napadený strom, tak okamžitě přijali opatření. Ten strom se musel porazit a dali se tam ty lapače, lapáky, já nevím co ještě, aby se zamezilo tomu rozmnožení. Ale říkal, že právě tím, že se na to kašlalo, takže ten kůrovec se množí přirozenou cestou, ale byl tady prý vždycky. Jenom s pánem souhlasím. Je to tak, já jako začínající lesník v těch 60. letech a tak dále, tohle pamatuju, kdy každý hajnej měl svůj revír, který byl okolo 600 hektarů a dostával se na polesí, pochůzky v lese byly pěšky, nejezdil se auty, ano. Musel ovšem vědět, byl tam polesník, který ho kontroloval, procházel lesem, byli tam pracovníci závodu v ochraně lesa a tak dále, který dělali pravidelné kontroly, a byly tady dozorové orgány státní správy, který jednoznačně plnili své povinnosti. Ale teď jsou v oblasti, kde státní správa ví, že vlastník neplní povinnosti, ale nevydá žádný opatření k ochraně lesa, proč? Aby nedošlo k jeho rozšíření. Proč? Proč je to liknavost nebo úmysl? Je to otázka řízení. A je to otázka toho, kde už jsem se zmiňoval, že zásadně zaspal vrchní státní dozor v lesích, který má pod patronací Ministerstvo životního prostředí. Tady mám dotaz od posluchače Zdeňka. Není to taky tím, že jsou dneska dosazováni do různých odborných funkcí na ministerstvech straničtí funkcionáři bez jakéhokoliv patřičného vzdělání v dané problematice, kteří tedy vůbec rozhodují s neznalostí věci, například na ministerstvu životního prostředí nebo i na ministerstvu zemědělství? Dá se. K tomuhle nevím, jestli se můžu nebo jednoznačně vyjádřit. Když jsem vlastně vykonával co by vedoucí oddělení ochrany lesa na OI Českých Budějovicích u inspekce, no tak samozřejmě s těma lidma jsem se dostal do styku. Na ministerstvu zemědělství byl třeba pan inženýr Balek. To byl vynikající odborník a organizátor v rámci celé republiky v ochraně lesa. Pan doktor Staněk, který zpracovával nebo předkládal zákon o lesích z roku 96. Otázka ministerstva životního prostředí byla daleko složitější a tristnější. Znám tam pracovníky, kteří jsou tam dosud, podíleli se, věděli o škodách v Národním parku Šumava a dá se říct, že nic nečinili. A jsou tam dosud. Jsou tam dosud. Zatímco a mají opatření, ano. Jak by jsme mělo, ale to je vlastně, když všechno schořelo, jak se říká. Je po požáru. Je po požáru, přesně. Nebo ten požár je v největší fázi. Zatímco vy a vám, vaši kolegové, jste byli odvoláni, protože jste byli nepohodlní, za prvé jste tomu rozuměli a za druhé jste chtěli opravdu problém řešit a nezametat pod koberec. Je to tak, bohužel. Nevím, jestli takhle přesně se to dá říct, ale je fakt, že na ty problémy a ty problémy toho našeho odchodu, který byl, kdy jsme dostali výpovědi nebo byli odejti takzvaně v rámci normalizace, které zavedla Česká inspekce životního prostředí, tak jsme na tyto problémy upozorňovali. To znamená, písemně jsme dávali stanoviska, že je třeba provádět dozorovou činnost v lesích Národního parku, v ostatních lesích tato problematika nebyla tak rozšířená. To vlastně se stalo až po roku 2012, 2014 a tak dále. Ale zejména to, že třeba bylo rozhodnuto, že do Národního parku nesmíme, co by inspektoři, provádět dozorovou činnost. Tak je to jasné. Byla ředitelka inženýrka Tylová. A já si jenom vzpomenu na soudní jednání, a to může potvrdit můj právní zástupce, když jsem byl odvolán z funkce, ona mi řekla, a paní soudkyni, a že to bylo z důvodu, že jsem měl jiný názor
na Národní park Šumava. To byl důvod zákazu vstupu. To byl důvod odvolání. A odvolání z funkce. Ano. Demokracie, obecně, pane inženýre, jak vyšitá. Ten důvod byl, nebyl uveden. Je to nejenom tady to v tom vašem případě, ono to je hodně dalších případech takhle, co... Je mnoho, tohle nechci něco říkat, ale jenom chci říct, že ta problematika Národní parku Šumava ta ve veřejnosti vytvářela těmahle orgánama představu, že příroda si pořadí sama, ano. Že lesníci chtěli jenom těžit, že likvidují lesy, ale bylo by dobře, kdyby někdo v tomto státě už se rozhodl a posoudil, informace jsou, mapové podklady jsou, jaký stav lesů byl Šumavy, když se předával Národnímu parku Šumava a jaký je teď. Ano. A velice zajímavé by bylo, jaké jsou toky peněz, které jdou do určitých médií, které mluví vlastně o tom, že park, Národní park Šumava, počíně jiné parky, hospodaří v souladu se vším s novýma povědeckýma poznatkama. Víte, pane inženýre, Česká televize podle své výroční zprávy a podle vyjádření patřičného výboru sněmovny také hospodaří v souladu se všemi předpisy a zákony. To znamená, že ona na začátku roku nebo během roku dostane 7 miliard korun od funkcionářů plus reklam a ona uvede příjmy 7 milionů nebo 7 miliard a na konci roku uvede, že utratilo 7 miliard a to je všechno. Nikdo nemá právo kontrolovat hospodaření České televize ani nejvyšší kontrolní úřad. To znamená, že to je Národní park Šumava, aspoň ve vašem případě, bylo něco podobného. Vy jste byl odborník, vy jste věděl co a jak a nesměl jste tam jít. Jo, nesměl jste na tom pracovat a dodneska tam nikdo nemá právo kontrolovat ten průběh toho financování a vůbec toho cash flow? Já myslím, že asi to nikdo nekontroluje, protože není na tom zájem. Já si myslím, odborníků na lesy bylo daleko víc, zejména třeba pan kolega inženýr Hořejš, inženýr Hrotek a tak dále, kterých bylo i na jiných štontech, který byli nuceni odejít a tak dále, který zajišťovali tu kontinuitu inspekce a její poslání. No to se vlastně po nástupu ředitelky inženýrky Tylové absolutně všechno změnilo. Ale ta zodpovědnost svým způsobem je i podle mého názoru na těchto lidech. Ano, já si to myslím taky. Další dotaz. Dobrý večer. Co si pan host myslí o zakládání retenčních nádrží za dotace Evropské unie? Máme nedaleko v lese několik těchto vyschlých louží, kde u každé je cedulka EU a že to stálo přes 1 000 000 korun a voda tam ani za 3 roky vůbec žádná nenatekla. Přijde mi to, že se majitel lesa pěkně napakoval. Čistý 1 000 000 do kapsy. Takže? Nevím, já tyhle konkrétní věci neznám, ale pokud někde se vytvářejí a budují retenční nádrže, no tak by mělo být odborně posouzeno, že ten přítok je dostatečný, aby ta voda byla zadržována a plnila svoji funkci. Jestli to mělo splnit jenom smysl, že se vyčerpají evropské peníze a ta stavba neplní svůj účel, no tak je to napováženou, že to neoprávněné nakládání z prostředky Evropské unie. To je můj názor na tohle. Já vám můžu říct zase svou zkušenost. Tady, co bydlíme, je to malá obec, tak ta v lese máme, že bydlím vedle lesa, tak tam máme dvě přírodní takové rybníčky, takové retenční nádrže. Aniž by dostala obec nějakou dotaci od Evropské unie, tak zjistila, že to je zanešené a že to přestává plnit svou roli, takže to na vlastní náklady, obě dvě, nebo oba dva ty rybničky, tak je vybagrovali, vyčistili. No a když jsme se tam byli podívat posledně na houby, tak už tam byla krásná zase nateklá voda. Takže já si myslím, že pokud je dobré vedení té obce nebo města, na komu patří ten les, tak nebo jestli to dělala majitel toho lesa, to já nevím, jestli to dělala obec. Nevím, zkrátka, žádná cedulka s dotacemi ze Evropské unie tam není a je to perfektně udělané a je na to radost, když jdeme kolem se na to podívat.
Takže to jsou dva různé, souhlasím, ano. Dva různé pohledy. Znám na to. Několik těchto nádrží, které jsou, kdy třeba tady u církevních lesů je retenční nádrž, rybníček, který je od něj řádně pečováno, plní svoje funkce, je to nádhera. Provokal, když se podíváte ano. v lese a vidíte vodní plochu. Není co dodat. Není co dodat. Jenom poděkovat tímto lidem, kteří se o to takto starají. Přesně tak. Je to tak krásné, že moje žena je malířka. Takže když jsme se tam byli podívat, tak neodolala, vzala plátno a vznikl krásný obraz právě těchto rybníčků v tom lese. Je to opravdu příjemné podívání. A můžu říct, že i v letos v těch vedrech v tom lese bylo velmi krásně, protože ten vzduch nebyl tak suchý, ale byl tou vodou, řekl bych, takový osvěžující. Je to přesně ten význam těch funkcí lesa a té vody, která je s tím ano, spojená. Ano, ano. Další dotaz. Dobrý večer, vážení, a díky za fantastický pořad, který by si zasloužil celostátní vysílání. Kvalita, osvěta a informace vedle například blamáže nad poštiženou Gretou. Vím, že to není les, ale považuje za hrozné, jak se často nesmyslně kácí. Ale já teď mám telefon, protože se mi snad podařilo zprovoznit telefon. Tak, slyšíme se? Dobrý večer? Neslyšíme. Takže, Pepo, jestli mě slyšíte, nefunguje mi telefon. Nevím, čím to je, nefunguje mi telefon. Zvonilo to tady, ale telefon mi nefunguje. Tak já přečtu ještě ten dotaz. Vím, že to není les, ale považuji za hrozné, jak se často nesmyslně kácí například, ale je podél cest nádherné zdravé jírovce, kaštany tedy, lípy a další. Asi jen podle vůle EU. Šlo by třeba pár slov i k tomu. Děkuji, Jirka Pardubice. No, nejsem odborník na zeleň mimo les, nebo můžu se k tomu vyjádřit. Osobně můj názor je, že bychom si měli jako společnost, jako občané vážit každého stromu. Otázka u cest, tam je otázka bezpečnosti silničního provozu, ale pokud to může být, tak by měly určitě být ponechány, kde to riziko je velké, tak by v souvislosti s ním jsme měli jiné stromy, jinou zeleň vysadit. Ale je otázka, tady jenom se vrátím k tomu, jak stát se chová třeba ve vztahu vlastník lesa a stát, který nebo ochrana přírody obhospodařuje lesy. Mm-hmm. Lesí Šumavy se souhlasem státu, státní správy a tak dále, jak dochází k odumírání lesů, k likvidaci lesů kůrovcem a tak dále. Nic se neděje, nikdo není za to zodpovědný. Když vlastník lesa má na své zahradě pouze třeba jeden strom, tak musí požádat státní správu, zda ho může pokácet, i když sám ho vysázel a hrozí nějaké riziko, že by mohlo hrozit ke škodám nebo riziko na zdraví. A poruší nějaké ustanovení zákona, že včas to neuhlásil, tak je sankcionován. Já si myslím, že tohle je absurdní přístup státní správy k životnímu prostředí. Takže počkejte. Jestliže mám na zahradě přestárlou starou jablon a chci jí dát novou, mladou a jinou odrůdu a tu jablonci na své vlastní zahradě, kterou tam můj otec sázel před 60-70 lety, tak když ji chci pokácet, tak musím žádat o povolení. O ovocních stromů se to netýká. Týká se to třeba dubu, já nevím, jiné zeleně stromů rostoucí mimo les, může to být i ten smrk, může to být douglas, kédla a tak dále, která ve výčetní výšce 1,30 má bod větší než 80 cm, musíte mít souhlas orgánu ochrany přírody. Zda můžete tento strom pokácet a tak dále. Tak to mě zajímá, pane inženýre. Osobně tohle, prosím, já se omlouvám, ale tohle to je to. Když tady mám smrk na zahradě a byl vysazen chybně těsně vedle podezdívky a on mi teď začíná tu podezdívku rozbíjet, tak když nemá v 1,30 80 cm, má výšku, já nevím, asi 4 metry takový, tak ho mohu pokácet bez povolení? Já jsem názoru, že ano, podle zákona 114 máte právo jako vlastník lesa, jako teda vlastník pozemku, teda i vlastník toho stromu, toto právo máte.
Ano, je to, protože ono, kdyby to vyrostlo, tak to je smrk velikánský, že jo, tak to je jasný. Děkuju moc. Ale tady ještě mám ještě jeden dotaz velmi důležitý. Zaslechla jsem v rozhlase, že se rozmohlo děsivé jmelí a hrozí kalamita jako s kůrovcem. Vidím chomáče jmelí v korunách borovic kolem. Je to pravda? Ptá se Zděna z Českolipska. A pane Zděne, já ji musím dát za pravdu, protože i tady jsem zjistil, když jsme byli v lese, že toho jmelí je tam hrozně moc. Tak jak to s tím jmelí? Je to pravda, je to škůdce, rostliny a tak dále, který parazituje na těch dřevinách. A ten problém je, že asi nezbije, než to pokácet, pokud dojde k jinému nebo rozšíření a došlo by to, já nevím, i zhoršení zdravotního stavu tomu stromu, který by hrozil pád a tak dále. Je tenhle problém a je pravdivý, ano. Já jsem si to taky všiml. Tak a protože už máme po 9. hodině, tak nám poslední otázku, protože se mi toho tady teďka rozjelo. Zdravím pánové, kalamita je jeden ze znaků selhání řízení státu. Je to normální dranzování jako ve všech jiných oborech. Jak se říká, aby zlo zvítězilo, stačí nedělat nic. Lesáci jsou v této hře pouze statisté, domnívá se Petr. Já se domnívám také. Lapidární, jasná, stručná odpověď. Pane inženýre, děkuji, že jste si na nás udělal čas. Bylo to velice zajímavé povídání a já za nějaký čas se zase ozvu, abychom se dozvěděli, jak se pokračuje v likvidaci kalamity kůrovcové a jaké budete mít další informace. A budu se zase těšit na velmi, velmi výživné povídání. A to přesto, že já jsem naprostý laik. Já nejsem odborník, takže možná někdy moje otázky byly naivní, takže za to se omlouvám. Já děkuji i vám a přeju vašim posluchačím vše nejlepší. Ať se daří. Tak jo, díky moc a přeju dobrou noc. Taky dobrou noc. Vážení přátelé, a to bylo z naší dnešního pořadu s panem inženýrem Simonem o kůrovci. Já se s vámi dneska taky loučím a pustíme si písničku a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta vám přeji příjemný další poslech a dobrou noc.